po cestě máš hory a strže s láskou to zkrátkou vzít můžeš. Oh yeah, oh yeah! No ano, si to, ty teď už tě poznávám. Já tě poznal hned. Zdravím, já srdečně tě zdravím, podívej se na mě. Jak vyrostl a zesílil. Ano, to by byl správný farář pro nás! Vidíte, jak se se nehodíte? Asi jako orel mezi slípky. Cokoliv, co dělat, mám je moc těžké. Nad mé síly, myšlenky moje rozvětvené spletají se do jediné. Všechno je trochu jako sem. Já? Jakobych? Něco? Cítil. Žije to, když nezmizí. Jimmy's Archie! Na nás! Ujít na jezdřavu!